Kristýnin táta si koupil starý autobus. Až ho se s prácem dají dohromady, bude mít svou soukromou autobusovou linku. Foxova obliba neustále stoupá. Práskáč. Primář mě za útěk asi pošle domů. Zatím jsem uvíz na Maroce. Mám výron v kotníku, jak jsem slítnul ze žebříku a něco zde jicháním. Prás mě Foxo, tomu nedaruju. Na centru jsem ale sásku vyhrál. To je ta kytka z kaple, viď? Sádru jí už sundali, okay, takže konečně bude trénovat na plný pecky. Sandro! Je to Sandro! Ty cizinci nepřijeli, aby Kristýnu unesli. Pan Udlínek se dozvěděl, že jí maminka umřela. Já jsem si ho nevyzvedl. Konečně se mi noha spravila. Bylo na čase, na Maroce je děsná nuda. A primář mě to přece jenom nechal. Napíchali mi zkoušky na alergeny. Depotní prach je dobrý, objednal si pro něj koňku, ta se mu ujímá hezky. Primář mi řekl, že s koňma končím, tomu nevěřím. Pozitivní je dobrý, že jo? No i tak docela. Lojzo, vypadá to, že jsi alergik jako hrom. Teď je ve školní tělocvičně s babičkou. Denně s ní dělá rehabilitační cvičení. Sestřička od mě nechá! Moment, to snad počká! Řeknu vám, chtěla bych mít vůli a výdrž jako Sandra. Můžete na ní být pyšná. No to já jsem. Ahoj, Štěpánku. Ta paní vám něco chce. Sestřičko, nerozumím. Sestři, kdy se máme vrátit? Stačí do večeře, pokud je nenakrmíte jinde. Máte tady frmol, že jo? To víte, návštěvní den. Fejfare, počkej na patře, však se taky dočkáš. Prostě milý chlapec. Ahoj, tati. Ahoj, Pavlí. Prostě jsi nějaká hubená. Co z ní přivezl? No, to to mají nějaký rýdečky. Dívej se. Ale tati, já jsem vegetarián. Jak vegetarián? Sandra je taky vegetarián. Sandra, prostě Sandra je vyschlá jak chrt. Mně už maso moc nechutná. Maso ti nechutná, doma je 150 narvaná mražák, 20 králíků, 10 kačen, 2 prasata, co s tím všechny budeme dělat? Ale my s maminko budeme jíst mysli a ty to všechno smíš. Mysli, Pavlinko, teď jsem četl v novinách, v Americe nový trend, jí se jenom maso, vegetariánství už se nefunguje, už to padlo a rakovina je v tom, v obilí i v myslech. Ale sestřička říkala, že je to zdravé. Zdravé, sestřička, tomu tak rozumí. Ahoj, tohle. Ahoj. Musím tě, máš hlad řízečky. Tak návím si je, já to mám pro tu svoji Pavlinku, ty to máš tady, naje si melounu a jestli budu mít hlad, tak za mnou už nechoď, ahoj. Fuxa, to by nikdo nepřijel. Nevím. Už to bylo lepší. Uvolni. No, co to jde? Uvolni. Povol. Tak. Hej! Pavlí! Pavlí! Večer! Tak, teď se užijte, tak se děje. Tak ukaž. Jak se jdu proběžit. No, snad to bude lepší. Davide, volala maminka. Nepodařilo se jí přeložit službu, přijede jindy a moc tě pozdravuje. Blázni jsou pro ní důležitější než já. Chceš říct pacienti? Co bys řekl tomu, kdybych já od vás jen tak odejel, neměl za sebe náhradu a někomu z vás se něco stalo, jako třeba Lojzovi? Ale já jsem její syn.
ne. Mami? Ahoj. Já vím, že nemůžeš přijet. Jo, dobrý. Hele, pozdravuj tátu. Ne, teď ho neruš. A kdybys pro mě nemohla přijet, tak... Ať přijede on. Jo, pozdravuj bráchy. Čau. Tak kde je ta pistole? Žádnou nemám. Davide, nelži. A co je tohle? Atrapa. Pojď se mnou. Takže kdy bude v pořádku? No, byla to komplikovaná zlomenina. Plantární flex je značně omezená. Za 14 dní po rentgenu budem chytřejší. No, my musíme stihnout mistrovství, vy? No, to musím. No, to vím. Ale zatím se musíme soustředit na to, aby běhala jako dřív. Počkejte, jak běhala? Davide, ty nejsi normální. Promiňte, prosím vás, něco se tam děje. Co se děje? Načapala jsem ho, jak střílí po ptácích. Je to pravda? No a co? Barta je alergický na peří. Já taky. Proto přece nebudeš vraždit ptáky. A jak to, že vůbec máš s sebou zbraň? Maminka ti to dovolila? Ptám se tě, jestli maminka ví o tom, že tady máš duchovku. Řekla, že si můžu říct cokoliv, co mě zabaví. Můžeš mě říct, čím se tady ještě bavíš, kromě toho, že střílíš ptáky? Tohle je dětská léčebna, nebo výslech na gestapu. Co myslíš? Dáme maminku sem proskovecům nebo k druhýmu dědovi? No, já bych jí dala ke Koubům. No jo, ale tady je to honosnější. Aristokracie. Tady má víc sluníčka. No jo, je to tu tmavý. Čau, můžu si sednout? Jasně. Díky. Je, sed si z dohovna. Uj. Kde? Fuj. Budeš smrdět, smrdět. Fuj. No fuj, ty jsi prase. Nebuď fajnovka. Segra, dávám švestky. Já jsem dala Tomášovi. To bylo ubohý, jak si na mě válel, že chceš potrach telefon. Schodby se dovoláš akorát po budově a ne do toho vašeho zastranýho úst. Nenadávej, jo? A je to pravda. Místo vzduchu tam máte Sirite. Vy v Ostravě taky. Ale kluci, nechte toho! Pane! Počte, rozdejcháme se, zahrajeme si odchovávanou. Píká Tomáš! Stejně chcípnem. 10, 20, 30, 40, 50, 10,
20, 30, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Už jdu! Foxle, ta zabavená vzduchovka je tvoje, co? Co je ti do toho? Nic, já jen abych viděl, na koho si mám dávat bacha. Vy to dělá dobře, že? Vyhrožovat, střílet, bonzovat. Nechte mě, kluci, a co to dělá? Co to děláte? A kdo práskl Lojzu, co? Co? Kdybych to neřekl, tak se v tom kostele udusí. Jo, ty jsi to tak mohl vědět. Nechte toho, se mnou se nikdo nebaví. Nikdo. A s tím kriminálníkem uhrabkou. To jo, nesi. Jeho táta je kriminálník. Drž šupu, nebo ti ho rozbiju. Na slabšího si troufneš, srabe. Já to řeknu. Ale neřekneš. Ale řeknu. Uhrabka je kriminálník, má tátu zavřenýho v loku. Chápeš? Je kriminálník. Uhrabka je kriminálník. Foxo, vidím tě. 10:20, Foxo. Letého Hinka Uhrabky byl zatčen. Známý kriminálník, přestože se bránil, byl zadržen. Za sérii odporných kriminálních brutálních činů bude souzen soudem v Praze. David Fejfar, televize Vlasta. Hinko! Hinko! Uhrabka! Hinku, kde jsi? Ozvi se, Hinku! Neblbněj. Pojď. Kluci, běžte. No tak. Abys nedostal úpal. Není ti velká? Pojď sem. Prosím tě, jak to vypadáš? Ty šaty jsou hezký, slušej ti. Dík, ty mám od mámy, dřív jsem je nenosil. Budeš je mít dlouho? Ale já se tě nenaučil jezdit na koni. Doktor mi dělal zkoušky a říkal, že jsem alergický. Tak je na koně, nosena. A z toho, že mám ty průdušky. To je blbý. Nezlepší se to? Co je s tebou? Od koho to mám? Víš, jak jsem ti v kapli říkala, že už maminku nemám ráda. Tak to není pravda. Já vím. Nabourala se v autě. Tohle bylo její. Dal mě to ten s tou jízdou, ten šofér. Takže on jí znal. Je to všecko divný. Děkuju. Pane Udlínek, vy znáte právní stav věci. Vaše žena nezanechala žádnou závěť. Chtěla se rozvést. To nemění nic na tom, že vy a vaše dcera jste právoplatnými dědici jejího majetku. Kromě aktiv zdědili jste ovšem také pasiva. Paní Renáta totiž... No, prostě zanechala značný úvěr u kredit Anstalt. Pokoušela se investovat, bohužel velmi nešťastně. Svou situaci stejně chtěla řešit prodejem ozdravovny. Chudák Renata.
Co já teď s tím? Takže bych si dovolil vrátit se k nabídce mého klienta. Ale prosím vás, co pak by tam nechal ty děti? Přece to nenecháte propadnout bance, podotýkám za směšný peníz. Vy sám jste přece říkal, že... Ozdravovna nedělá peníze, že má fendung, no... Obstávky. Obstávku. No dobře, ale taky má pozemky. Zahradnictví, 20 hektarů lesa, 2 minerální prameny. A ten letohrádek ve Vysoký, nešli by tím ty dluhy zaplácnout? Ptá se, jestli by ty dluhy nezaplatil prodejem Vysoké. A tady za to byste si mohl, kromě toho, že byste setrásl banku, koupit něco pořádného. Místo té vaší vzpomínky na autobus. Třeba, já nevím, Neoplán nebo Renaulta. Co já vím, možná i Volvo. Třeba kvoto mě by stačila Oáza, ale... Já si to musím promyslet. Holce ještě není 18. Každopádně dřív, ještě než se vrátíme do Švýcar, bych si rád prohlédl všechny objekty. Mně se ta vila líbí. A to okolí je překrásné. No to máte úplně pravdu, to s vámi souhlasím, ale já si myslím, že budeme muset jednat naprosto seriózně, naprosto slušně. Víte, mně se něco nezdá na tom jednání, že neprobíhá dost hladce. A proč? No, jako kdybyste mě zatajil, nebo promiňte, ale zapomněl. Dobrý den. Ještě informat. Co pak, malá? To máte z havárky? Tu izbu. Ta holka je na zabití. To jako já, jo. Nevím, kdo je tady na zabití. Volí to? A dobrý. Říkáš, chlap to vydrží? Tak ty brně můžeš Sandře vrátit. Sedni si a sundej si pyžamo. Dělej. Lojzo, chtěl jsem ti říct, že i ten, kdo má handicap, se nemusí vzdávat. Dechej. Dobrý, ještě jednou. Jenom nahradit nemožný možným. A čím tedy? Myslíš v budoucnosti? Takhle na to máme zatím dost času. Zatím se musíme soustředit na to, abychom se vylepšili. Tak Lojzo, nesmíš se spotit a prochladnout. A můžu vůbec něco? No jistě. Spoustu toho můžeš, když vynecháš to, co nemůžeš. Objednal jsem ti vakcínu. Zatím koně. Protože bydlíte u stáji. Ale sem se budeš vracet. No a časem si možná můžeš sem tam i zajezdit, teda když budeš úplně fit. No na profesi to nebude. Ale trvat na nemožném znamená prohrát svoje šance, jiný šance. A člověk může být úspěšný jinak než překonáváním vodního příkopu nebo taxisu. Když jsem chtěl vyhrát olympiádu. A nikdo tady z vás, a ani ty sám dneska nevíš, kým budeš a co dosáhneš. Mám takové jeslo. Co mě nezabije, to mě posílí. Tak Borče, zánět skončil a tady končíš. Na Marotce, Alois. Fa? Vauty, dal si na pálku. Jo! Jsi sednou, ty srady. Jo, ty sedí. První vrát sedí. Vlastně. Hra. Patně. Yeah!
To jsme mohli vyhrát. Hra! Bauty, další na pálku. No! Musíš! Hra! Patni na dost. No jak to? Vy takhle to hrajou v Americe. Patni musí spodem. To není pravda. To je pěkně blbá hra. Mážo! Jeď! Dobrý nic. Kristýno, je pravda, že jsi komtesa? Kdo ti to říkal? Jedem, no neflákejte se! No, máme Letohrádek na Vysoký, potom ještě jeden zámek, tu vaši léčebnu, tady lesy a louku. No normálně jsme šlechtanů. To bys musela mít taky komtesácký pohyby. Víš co, naučí to, ty to přece umíš. Deniska na pálku! Jo. No jestli chceš. Stejně nás Bartou ještě neberou na výlety. Tak jo. No a pak se mě zeptali, jestli mě má zastupovat, tak jsem mu řekl, že jo. Kdo? Ten děde? No jistě. Koho jiným se ženovoj pendloval mezi Luhačovicem a Švýcarskem? Ale hlavně vyzná se v těch právních předpisech, na to já jsem blbej. Ale já ne, já v tom ležím každý den, Láďo. Ty to chceš, brácho, prodat? A co mám dělat jinýho? Každou chvíli, co mi tady propindáme, tak v bance naskakují úroky jako blázen. Když to takhle půjde dál, tak za půl roku budeme u vás s Kristýnou bydlet v kuchyni. No počkej, ale kdo tady nechá ty děti? Ty si myslíš, že tam někdo nechá? No musí. No na to je smlouva, 10 let musí. Vládo, prosím tě, nebuď naivní. Přece to nikdo nekoupí, aby tady zachoval dětskou zotavovnu, ne? Když tím to spadne do klína za pár babek. To není pravda, ta nabídka je výhodná. Já zaplatím všechny dluhy, ještě si koupím dobrý autobus. Jo, a my tady budeme dělat co? Oprašovat holky, točit ruletou, nebo jak? Prosím vás, tak ho nechte, ať si to rozmyslí sám. Proč ty do vás aspoň ty papíry? No díval jsem se do toho, ale já neznám cizí řeči. Prosím tě, ty čísla jsou všude stejné.